do 60 kg. Na červené šerpě Burak Özdemir, Turecko. Modrá šerpa Pavle Dujakovič, Bosna a Hercegovina. Burak Özdemir z Turecka postupně na cestě do finále porazil v prvním kole Švýcara 10-1. V druhém kole Kypřana 6-1. Ve čtvrtfinále narazil na našeho Martina Drábka. S ním svedl vyrovnanou bitvu, kterou vyhrál až na praporky. Za stavu 0-0 rozhodovali rozhodčí a Turek byl v zápase aktivnější, proto postoupil do semifinále, kde porazil Itala 5-1. Na druhé straně tak vidíme první bod zápasu. Myšlenku dořeknu později. Bosenský závodník se dostává do vedení po technice na hlavu. 1-0. Bosenský závodník po cestě do finále porazil postupně Belgičana, Portugalce, Slovince a v semifinále Francouze. Vždy poměru 1-0 nebo 2-0. A nikdo na něj nedokázal za celý turnaj ještě udělat jediný bod. Tak a tohleto je první inkasovaný bod tedy. Turecký závodník Özdemir je první závodník, který dokázal Bosence na něčem nachytat, a to kopem na střední pásmo. Takže otočené skóre 2-1. Turek ve vedení. Přišlo vyšlápnutí ze strany Özdemira. Varování, jsme v polovině zápasu. Krásný kop. Mavaši Gery. Turek získává další 3 body a vede 5-1. Znovu vyzkoušel ten samý kop, tentokrát bez bodového ohodnocení. Vidíme, jak toto rozhodčí posoudí, jestli jako vyšlápnutí nebo jako vystrčení, a je to vystrčení ze strany modrého závodníka, ten je tedy penalizován v kategorii 2. Každý má po jednom napomínání. Poslední minuta zápasu. A další vyšlápnutí. Turek strategicky, když aby se nechal dát bod, tak opustil zápasovou plochu. Přišlo druhé varování, 3/4 minuty do konce. Oh! To se schyluje k drama. Bosenský závodník kopem za 3 body snižuje na 4-5. Zkusil kop Mavaši Gery z přední nohy Turek, ale nedotkl se. Tohle bude pravděpodobně přerušení zápasu.
za tu aktivitu během Vakerete je trestán závodník na modré šerpě. Kuku, druhé varování. Tady taktické vyšlápnutí v posledních sekundách ze strany tureckého závodníka, který je ve vedení. Má tam 5/10 sekundy, to už... No a ještě tam přišel kop, ale ten byl pravděpodobně po časovém limitu. Turek vyhrál v hezkém zápase 5-4. Je mistrem Evropy do 21 let.